Závody psích spřežení jako Trnavský sprint 2008 letos probíhaly již po čtvrté, a to pod hlavičkou Slezského Mašers klubu. Závod v Trnavce na Novojčínsku byl zároveň zařazen do seriálu evropských závodů Ezdra Cup 2008 a uskutečnil se jako mistrovství České republiky of Snow 2008. Koloběžky, horská kola, tříkolky a další speciálně upravená vozidla zapřahali za tažné psy účastníci víkendových závodů. Přestože se konal již čtvrtý ročník této akce, byl daleko významnější oproti minulým ročníkům. Patří mezi významné v tom, že se nám podařilo po 4 letech do Trnávky dostat mistrovství České republiky. Navíc tento závod je zařazen do Evropského poháru Ezdra, takže tady máme i mezinárodní účast. Podařilo se nám tady sehnat celou českou špičku, přesáhli jsme 100 závodníků ve všech kategoriích a odhaduje, že tady máme zhruba 350 až 400 psů. Po oba 2 dny byla v Trnávce k vidění nejen severská plemena, jako aljašský malamut nebo sibirský husky, ale například i český horský pes a další, kteří se svými pány se účastnili několika kategorií. Kategorii máme celkem 13, individuální až týmové, s tím, že naplněny jsou úplně všechny. Tím, že to mistrovství České republiky, tak opravdu se tady seli všichni. Největší účasti jsou tradičně v bikeringu, kde startují jak v mužích, tak v ženách zhruba 16 až 18 závodníků. A potom samozřejmě královská disciplína týmová, to jsou kategorie od 5 do 8 psů, tam jich je 11. Mezi účastníky na startu například nechyběla mistryně světa několika disciplín Soňa Klikarová. Ta byla typována na vítězku a byla na akci poprvé. Vždycky se mi to krylo s nějakýma jinýma závodama, bohužel, a letos je to mistrovství republiky, takže jsme museli přijet a jsem velmi mile překvapená. Je to tomu hezký, trať výborná, zázemí závodu taky výborný. Tak závodím od roku 98, takže to je vlastně 10. a 11. sezóna letos. Tak já dneska startuju v canicrossu, což je běh se psem, a bikeringu, to je na horském kole se psem. No a tak uvidíme. Teď mám za sebou bikering, za chvilku ještě budeme nastupovat do canicrossu. Já myslím, že v tom bikeringu bychom mohli zítra zabudovat. Navíc jede vlastně Gundersenovou metodou, takže tam to budou velký boje. Uvidíme. Oproti jiným závodům má Trnavský sprint několik zajímavostí a také specifik. Trnavský sprint je krásný v tom, že se zde jede na různorodé trati, střídá se tady louky s lesními cesty, je tady obrovský prostor pro úvaziště, pro diváky, můžeme tady pořádat doprovodné disciplíny jako agility, policejní výcvik psů a podobně. A specialitou tohoto závodu je, že druhý den v individuálních disciplínách se startuje Gundersenovou metodou. To znamená, že na základě rozdílu na výsledku z prvního dne se potom ty odstupy jedou hned za sebou druhý den. V kategorii A spřežení do 8 psů bez rozdílu plemen vyhrál Michal Merhaut. V bikeringu u žen Nikol Marešová a u mužů Kajetán Jasičák. V canicrossu v kategorii žen Martina Štěpánková a v kategorii mužů Jiří Suchý.